tak musím do kouzelné školky, která ovšem poté taky vyvolkla, mrk, mrk. Vůbec jsme to nebyli my, mrk, mrk. Tak jsme si ho potom vzali do péčovny. Tak jsme se ho starali, pečovali, ale pak začal jít. A začal být tak každý druhý. Dobře, no. A pak teda od nás odešel, ale to necháme jako minulost. Teď už se pojďme povídat o jeho vzhledu. Když se na ně můžete podívat, tak vidíte, že má krásný zelený kabátek ze žabího nádechu, který hodně dávno vylovil ve vodě, daleké vodě. Který stojí hodně peněz momentálně, ale on ho nechce prodat, protože ho našel a je prostě. Jak se pohybuje? Pohybuje, jelikož nemá nohy, tak se pohybuje po jeho čtyřech rukách, které mu nadělili v laboratoři. Jeho vlasy. Vlasy má barevné, protože jedl hodně skytusek, když byl mladý. A od toho má tak malou pusu, protože tam pak cukru zvrtla puse. Jo, vykoulené očiny má, protože když byl mladý, tak hodně rád koukal na holky. A pak už to teda vzdalo. No a dokáže teda i tak mimochodem, doporučoval bych mu úplně nekrást jídlo, protože naposledy, když se mu někdo snažil ukrást jídlo, tak to dopadlo hodně špatně. Takže, protože... Má totiž obranný mechanismus zvaný prdová bomba a přížený se slunkem. A vypadá to nějak tak, že se takhle nastaví a prdne si. A to strašně smrdí. Takže to bych vám nedoporučoval a toto je asi všechno k našemu Kristínovi, našemu maskotovi a